Zdravím všechny naše posluchače a posluchačky, jelikož se blíží datum největší české skateové akce s historií bohatou jak Bill Gates, tak jsme pojeli dnešní díl nejen jako pozvánku na tyto závody, ale také jako nahlídnutí do zákulisí některých ročníků předešlých. A s kým jiným bychom tím pádem tenhle díl měli natočit než člověkem nejpovolanějším, a to skrotitelem krotitelem guestlistů, kontrolorem barvy pásek a jedním z nejhlasitějších fanoušků nadcházejícího víkendu s bosem všech bosů, s Tomášem Rajmanem. Čau Tome. Čau Tom, čau, čau, čau Tom. V naší třetí tady modré krásné židly, dnes zaplní místo všem dobře známý ve Vídni vystavující umělec Petr Horvát. Čau Petře. Ciao. Ciao Horv. Tak jsem rád, že jste dorazili, sice ze spožděním, ale bylo to krásné. Tak prosím tě Tome, začneme Mysticapem letošním, tak mi řekni, co, jaký máš teďka dny, co se týče Mysticapu, co všechno musí zařídit? No, tak teď už je v pohodě, ale když se <coughs> zastřelil Jarda, což byla moje pravá ruka, 18 let, tak to bylo hrozný kvůli těm jeho holčičkám, že jo, kvůli Jardovi prostě a ten týden jsme to vůbec těžko vydechávali. a pak prostě začala <coughs> Pak začala příprava kapu, která do té doby už trošku probíhala, ale takový ty produkční akce děláme ten měsíc, dva, to je prostě opravdu jako hukot. A vlastně jsem si uvědomil, že mi chybí nejenom jako kámoš a určitě chybí spoustu lidem jako kámoš a dětem a ženě, že jo, to je prostě špatný. <kly> Ale uh, uvědomil jsem si, jak, jak vlastně uh, prostě mi hodně pomáhal, a, a teď si to dávám. Uh, spoustu těch věcí, co dělal von, ať už je to zajišťování, uh, prostě to i to, to, to jsou o, oplocení toalety, uh, stavění tribun pro diváky, uh, vyřizování uh, povolení na městě, na policii a tak dále. Řešení na nájmu brigádníků, stánkařů, takže to na co se teď Podařilo se mi se dohodnout, ale s mým kamarádem, který je asistent režie, takže to je velký profík, ale je v tom nově, takže se to učí, ale je rychlej. A na placem ještě bude pomáhat dlouholetý kámoš Petr Vančura, který byl produkční mnoha akcí co asi lidi znají nejvíc, jsou, že pomáhal Tomášovi eh, Kučovi ze Štváně ťákovi, který dělá high jump, takže eh, a s Petrem prostě se znám leta, takže si myslím, že nakonec to dopadne dobře, ale je to, valíme to před sebou, ale je to v pohodě. Super, Každý, vždycky, když jsem byl mladý, mladší, tak mě zajímalo, kdo přijede na Mystika. Můžeš říct teďka už nějaký jména, kdo přijede, koho lidi můžou vidět, na koho se těšit? No to bych si musel kouknout do nějakých, mohli bychom se možná podívat během rozhovoru do nějakého registračního formuláře, ale upřímně já to moc neřeším, protože jak všichni vědí, se skejťákama prostě něco domluvit je těžký, ale, ale letos je 20. 20. S tím párem jsi asi největší skejťák, který Mluví ho znám. Právě. Já jsem jenom z kopce dolů, to všichni vědí, ani olíčko doubím. A na Strahově, že jo, tady u nás, jo. Ale prostě každý rok přijedou prostě schvělý jezdci, ale to se je to ještě zajímavý v tom, že týden před náma, je e, předposlední kvalifikace na olympiádu příští rok skateboardingu a ta se jede v Římě. Loni to bylo přesně v obráceně, že se jela týden po nás, takže mnoho národních e, týmů nepustilo sem skejťáky na Mystic Cup, aby se nezrakvili, ale i tak jsme měli prostě loni super skatery. E, a letos to bude zajímavý v tom, že e, víme, že nám z Říma právě přijede prostě spousta skejťáků, protože to mají kousek, Uh, nebudou je omezovat jejich trenéři nebo nějaký uh, olympijský komitety, takže to bude v pohodě. Ale mluvil jsem s Duncanem minulý týden a uh, prostě těch men je hodně už teď. A, a, my vždy, je, a já, nevím, kdy, já nevím, kdy na ten předě, ale nevím, je, kdy ty to budeš vysílat. Ale budu to my, vysílat týden před Mystic No, ale do té doby my už uh, budeme mít venku ty jména prostě, které jsou zaregistrované, že lidi to budou vidět ale budou tady prostě super a, a budou tady prostě i, i pár skvělých holek, takže jako normálka. No super jezdci, my si za chvíli tady budeme pouštět nějaký starý videa, ale spí, spíš chci vědět, proč sem už nejezdí ty největší ESA. Vždycky jako v těch devadesátkách sem jezdili ty největší ESA, asi to vždycky říká každý, že už kapy nejsou takový, jako bejvali v tomhle obsazení, myslím, skateovým. Tak proč? No to je dost jednoduchý, protože my jsme tenkrát byli distribuce asi deseti značek skateových. A protože máma žije v Americe, jak já tam prostě jezdil, že a prostě jsem se s nima seznámil, to byla moje obrovská výhoda. Strávil jsem v Americe spoustu času, byl jsem tam letos, když jsme nám byli v zimě si zajezdí na snowboardech, tak po 28. Takže jsem s nimi trávil spoustu času, s těma majitelema a tenkrát ten skate šel nahoru hrozně. A přitom ale byly jenom ty základní značky. Dneska se vyrábějí skatey, dneska se vyrobí skatey kdokoliv v Číně prostě, nebo já nevím, těch. Ale prostě... tak taky to bylo, že si ty lidi chtěli ukázat, že jsou Pož... mladší. Jo. No já si k tomu tím, dojdu, Petr, co si říct. A, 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 a tenkrát, a tenkrát tyhle ty značky, které měly tyhle ty SA, tak e, měli peníze na to, aby je sem poslali. E, měli peníze na to, aby dělali daleko víc takových tur, ale ty tury nebyly tak drahé jako dneska, že všechno naplánují, mají kamera, kru a letadla prostě hotely drahý, tenkrát prostě spali normálně někde s náma u nás doma, platili jsme jim tady jídlo a pití, Startovní jsme za ně zaplatili, oni zaplatili letenky a bylo to, to v pohodě. Dneska je i ta olympiáda, prostě najednou, prostě jsou tady firmy, které dřív neexistovaly ve skateboardingu, jako například Nike, Adidas a tyhle ty, který si vyžrali Red Bull, že jo, ten nesponzoroval ještě skejťáky. A ty si můžou dovolit jim dát takový prachy, že vlastně jim diktují, co, kdy, kde budou dělat. A e, ty skejťáky dneska trošku, trošku vlastní, takže oni už nemůžou si rozhodovat, co chtějí. Tenkrát, když já jsem se s nimi viděl, že jo, v té Americe, pak jsem začal jezdit, že jo, poprvé, to bylo v roce 93, myslím, jsem byl ještě hodně malý. a e, <laughs> tak prostě přijeli, myslím, nějaký tři nebo čtyři, ty to řekli dalším, prostě a takhle se to nabalilo. A ta, e, ta doba prostě tomu přála. Dneska je to trošku jinak, ale stejně, furt tady máme e, já nevím, nějakých 100 až 120 kluků, 25, 30 holek a třeba minulý rok byli na, na Mystica po 4 nebo 5 kluků celou olympiádu prostě zabijáci, takže ale i další, že jo, já nevím, prostě, takže já si myslím, že jsem furt jezděj, ale hlavně dneska je těch men víc, vygenerovaných. Ta, ta světová špička je daleko širší než tenkrát. Skateboarding je rozšířenější. No to je, jo. No, je, je, je tím, že je to olympijský sport, je to víc takový jako do sportu, jo? prostě jo, jo. Je, to, je, to jako, je to trošku jiný ten skateboarding. Tenkrát to bylo jednodušší, jsem je dostal prostě z mnoha důvodů, možná jsem na nějaký zapomněl a snad to lidi pochopí, jak jsem jak to <laughs> Já nevím, jak, nevím, že to už vidím jako staršíma očima, ale ne, nemyslím si, že je to jako rozšířenější v té kvalitě. Možná je to rozšířenější jako v mase, ale mm. dřív bylo prostě, já nevím, deset skateových top týmů a z každého byly tři úplně zabijáci a teďka se mi zdá, jsou třeba díky té olympiádě prostě tři takový zabijácký jména, čtyři možná. A potom jich už víc, víc jako není. Co ty no, myslíš? ale máte? tak hlavně si mi lidi, kteří jezdili převážně jako street a ne, nejezdili jako jenom závody. Jo, jo, jo. Že teď to je podle mě rozdělený taky dost na to, že jsou fakt, jak říká tady Tomáš, že to jsou olympijský jezdci a ty si prostě drží, a, jedou všechny ty závody, jinak by se tam třeba nedostali na tu olympiádu, ale prostě když jsem prostě najednou tady prostě Koston, že jo, Víš? nebo no. Rauli, to jste asi pozvali ty jako by z Volkomu, že jo, takže to byli no. lidi, kteří jako nejezdili normálně závody, prostě přijeli třeba díky Tomášovi asi, nebo je nějakému pozvání, ale vůbec jako. No, že teď to, v tomhle tomu je to jako jiný to No, ale ještě si vím, že tenkrát, právě jak říkal Petr, některý vůbec nejezdili ty závody. No. Za prvý. Za druhý, dneska těch závodů je daleko víc. Tenkrát, když byly první Mystic Cupy, tak se jezdil, že jo, Minstr. A Mystic Cup, jinak v Evropě nebyly žádný moc závody a v Americe si jezdili prostě nějaký X Games nebo uh, Vance, Triple Crown a takovýhle, takže toho bylo míň. A tím, že dneska jsou ty národní olympijský týmy, tak opravdu je daleko víc těch sponzorovaných. Ty vidíš jenom ty nejlepší podle těch výsledků, ale tenkrát tím, že nebyly závody, tak se ti zdálo, že je zabiják ten, ten a ten, každý měl nějaký signature skateboarding, prostě měl nějaký natočený party. Tenkrát byl skateboarding jakoby medializovaný pouze vlastně videama firemníma, když to dneska je vidíš všude, možně v televizi, na reklamách prostě taky tenkrát fungovaly prostě časáky, jako transport skateboarding, trasher, electric ink, dneska to už vůbec není, dneska je to všechno o nějakým prostě poslaným ne, vašem světě, které já neznám, <kvěději> jak se tomu říká. Počkej, jsi na mě? <laughs> ne, ne, ty ne, ty ne, tak, ty, taky ne, pardon, tak jste normální ještě. A jsi influenceři, nebo jak se no, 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 prostě, a tohle. A točují furt nějaký prostě věci a sdělují se to prostě nějakýma sítěma. Tenkrát si myslím, že těch men, jak ty se říkal, že bylo víc, tak to nebylo, že by dneska jich nebylo tolik, ale ty čtyři jsou hrozně vyhypovaný, ty, co vyhrávají ty obrovský peníze. Jo, dneska se jezdí o takový prachy, o, kterým se, o kterých se tenkrát vůbec jim nezdálo, ale tím, jak jezdili za ty svý firmy, prostě za ty svý týmy, já nevím, Flip Team, tyjo, Zero Team, tyjo, Foundation, tyjo, já nevím, tam bon, ze com, se, com, uh, com, uh, com. Ano, nebo uh, ze San Francisca, Think Skateboard, jo, mm. Adrenalin, prostě tam já Bonderov, že? a takovýhle kluci. To prostě je to jiný dneska. Jo? ten mm. skateboarding je daleko víc komercializovaný daleko víc jsou ty skejťáci jako závislí, jim mají podepsáno, tenkrát nemuseli, neměli nic podepsáno, firmy je sponzorovaly a žádný nic nepodepisovali, to jsou byli kámoši, jim to dávali, chceš letět tam, tak letej, máš letenku, si pamatuju třeba na Smolíka jsme byli tamhle. Pítr Smolík, že jo, jsme byli někde v duplexu nahoře a on tam koupil prostě, jaký má ten nejdražší jako šampán, jak mu přinesli nějakýho moeta, tyho za 7,5 litru, a já říkám, jsi úplně debil, ne? A on říká, prostě ty jsi debil? Já, já to chci vám koupit. A já říkám, že to úplně jedno si nekoupí bohemku, ty vole, za dvě kila, nikdo to nepozná, jsme úplně vyndaný, jak to tady děláš? A on mi na to řekl, to je normálně shorty, vole, jo, on zlatou kreditku, já říkám, ty mi úplně jedno, seš píča, vole, to prostě jako yeah. zbytečný, vole, <laughs> rozumíš? Takže prostě ten svět byl tenkrát trošku jiný. Jasně, pojďme teda zase zpátky k tomu, co vlastně, když je tohle taková pozvánka na letošní ročník, co tam lidi čeká i co se týče doprovodného programu, co tam lidi najdou za těma tvýma branama Štvanického ostrova? Hele, letos, letos prostě kromě toho, že si myslím, že Přijedu fakt super skejťáci, že by to mohlo být jakoby z toho tvýho pohledu té otázky jako těch věc, že by to mohlo být trošku zajímavější pro tebe, nebo možná i pro ty, co říkají, že už nezí tak velký jména. Ale uh, bude tam prostě v pátek, že jo, to prostě Amici jako klasika, jako tvrdý hardcore kytary uh, v sobotu zase Amici, dva černoši repeři, Smith and Vesun prostě jako legendy a mý kluci Mati s Filipem, že jo, Filipovi 18, Matějovi 16 říkají, tati, si uděj něco taky pro nás, pro mladí jako, a co byste chtěli, no třeba toho Smeka, <laughs> to, už, to, už, mi říkali, to už mi jako loni. A já znám Jakuba od malička, protože jeho táta a máma jsou mý kámoši prostě dlouholetí. S Kubou Janečkem, který měl s broučkem T-shirts for you, jsme měli tiskárnu u mýho táty v Římské ulici, kde jsme asi dva roky, oni tiskli trička, já jsem tiskl nějaký samolepky a reklamy na krámy před těma 30 lety nebo 35. A hned, to bylo hned po revoluci No a, e, a jak už říkal, oni nějak nemohl, tak jsme se letos dohodli, jak jsem to řekl klukům, a ty byli úplně prostě nadšený jako. Je tati konečně to, to Takže tam bude smek? Bude tam smek, no v neděli. V neděli? V neděli jako tam, úplně ten highlight toho no, večera. No po finále prostě tam bude smek a na velký stage prostě 60 000 vatů obří stage a, a jestli tam bude mít dva nebo tři tisíce lidí, jak si myslím, že i jemu to sedne, mm. a že to bude trošku jiný publikum, než on táhne do těch hal, kde on prostě prodá třeba tři, čtyři tisíce lístků, mm. což teda nechápu, ale, ale <laughs> tak si já, já ho znám jako malého kluka. Já, já. <clears throat> Pamatuju si, když jeho máma řekla jednu, nejakým no jménem, Hej, Kláro, to je hrozný, nám volali policajti, že si máme přijít jako v noci, vyzvednout dítě, to ještě vůbec nebyl jako reper. A, a Klára co jako, no on člověče pomaloval ten blbec nějaký vlak. <laughs> Takže já zaufej jako s tím, jako od balíčka, no a dneska je z něho vězda, prostě ty mladý prý šťastný šťastní, říkají kluci. No a jinak a teďkon a všichni mi jakoby takový, že je to nahovno a že ten skatepark je furt stejný a tohle z toho, tak k tomu bych chtěl se tady jako vyjádřit, že my tam jsme 28 let na základě faktického užívání plochy nám magistrát fakturuje. V Praze jsou stovky sportovních oddílů, které mají haly, prostě hokejový, fotbalový, tenisový, plavecký bazény, ale všichni jsou buď v nájmu nějakým dlouhodobým nebo dokonce jsou majitelé. A ty můžou žádat v kapitole podpora, prostě finanční podpora, investiční podpora pro sportovní kluby. My nikdy, vždycky jsme oplatili ze svého, ale před těmi lety, když se měsíc třeba ty hvězdy, jo, jak si lidi pamatují, už tam byly Vertky prostě a, a tam jizel Sandro Díaz nebo ta z papas, nebo já nevím, Tony Bob Hawk. Benquist. Bob Benquist. Bob Tony Pierre Hawk. Pierre <laughs> <laughs> No, tak nebo ten přece, jak za ním odjela ta naše. To byl hrozný úlek. Počkej, ta, vlastně, ta naše vlastně, zlá láska, vlastně ta naše láska pražská, jak za ním vodila do té Ameriky. Tas Papas, ne? ne? no to byl tas Papas, ne, ale... ten měl bibu. Ten měl bibu. <laughs> <Počkej>. <laughs> <laughs> God damn! Ne, těla. počkej, Brian Peš přece. Jo, si, a na no. ale, <laughs> jo, takže... A to byla v, taky Slovenka, ne? Tak v té době nám třeba <laughs> uh, tehdejší Eurotel dával uh, dva roky po sobě dva miliony korun. Takže se mi to dělalo dobře. Mohla být vrtka, mohl jsem jim zaplatit všem letadla. Jasně. Hotely, a... Jo, a, a prostě Postavit byla pohoda. Nevíc, prostě v klidu, no. jo. Když to dneska, vlastně největší partner je město Praha. Jo. Letos poprý nám dali naštěstí víc, protože jako ty partneři, jako z naší branže, ty jsou úplně dole. Já jsem strašně šťastný, že tam máme Furvolkom a že tam máme Etnis jo. Ale mě třeba tenkrát přispívali pět let po sobě Volkom, okolo asi 1,5 milionu, americký Volkom a Vance to tež. Chápete? Takže je. prostě najednou jsem měl prostě na produkci okolo 3 milionů a fakt jsme mohli udělat závody, které stály třeba čtyřku, protože další milion jsme třeba vybrali jako na vstupu a na barech. Ale letos já, když dám dohromady třeba 1,3, 1,4 milionu, tak je to hodně. A proto jsme tenkrát ještě měli třeba zisk, že jsme si byli schopní, a taky jsem to hodně platil, že z naší distribuce z firmy, že jsme byli schopní třeba každý tři, čtyři roky udělat fakt úplně nový skatepark, anebo každý rok třeba přestavět nějaký centrál nebo nějaký, nějakou velkou rohovou překážku, nebo udělat nový raily, nebo aspoň udělat jako nový povrch devítkou překlišku, že to je jak nový. Na to prostě nejsou teď peníze, ale co chci říct jako lidem, že to vypadá, že budeme mít dlouhodobý pronájem od města. V tu chvíli budeme moc žádat o uh, finanční podporu na investice do toho sportoviště. A už mám předjednáno na městě, že jakmile Thailand uh, nám zase jiný odbor podepíše, jak ten odbor školství sportu, nebo jak, jak se to nějak jmenuje že jsou připravený nám prostě poskytnout třeba 80% na nový skatepark. A, a vlastně je... díky těm sportovním těm tam nemůžou být firmy, jako je třeba Plzeň nebo tak. Víš, tak to ne, taky... může. může? V skateboardingu to nevadí, jo, jo. Ale, ale, pozor, Plzeň máš třeba i, ne, jasně, tak i to na olympiádě. Plzeň je sponzor českého olympijského týmu. K hokeju a jo, ne, jede taky. No, no. ale tak to jasně, takže tam všichni mají. že jo, ne, může, ale... No, toho třeba v jiných, kulem, v jiných sportech jo. nesmí být třeba cigára. Přesně. Tak už nejsou nikde na Teď nejsou nikde, protože takový ty trubičky, ale Uh, ale ten ta, to přišlo sponzor, nebo ty to... Ale tak Plzeň tam je, Plzeň je dlouholetý partner. Ale prostě to není a, ale, ten main, jako... Já to úplně v klidu řeknu, Plzeň nám dá prostě 300 tisíc, to je normální smlouva, no. klidně já jsem otevřený, jak to lidi vědí, ale z toho to nezaplatíš, hmm. hápeš. Co a... stojí třeba skatepark? No, Když mě to, mě, to, mě, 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 mě to spočítal Radek s Líbou, Radek Tajichman prostě s Liborem a řekli mi, že novej, prostě ať připravím jakoby a půl milionů korun. a jako to bez čeho, ze zlata nebo ze dřeva? No, já jsem se jich na to taky ptal, protože minulý skatepark stál asi 3,2, úplně nový, ale já si myslím, že teď letos je starý 6 let. Mhm. A vemte si, co se stalo s materiálama prostě. No, to je jasný. Ale nemyslím jenom za poslední rok, kdy dřevo šlo opravdu třeba o 70-80 překlišky ale v průběhu let prostě to stouplo. A navíc my dneska už nemůžeme udržet kluky, kteří to stavějí, kterým jsme dávali tenkrát, jestli jim dávala Radek, já nevím, 150 korun na hodinu. Dneska prostě ty kluci, co držou na té stavbě a jsou to odborníci, tak prostě nemůžou jít pod 220, 250 korun na hodinu. A těch hodin tam jsou tisíce a dělá to hmm. hodně lidí. Takže to takhle spočítali, já jsem na to připravený a si myslím, že to město když jsem se bavil prostě s úředníkama, takže e, jsou připravený nám jakoby těch 80% na to dát a těch 20% prostě pak už seženeme a snad se dočkají ty kluci. No. Chci taky vidět, jak, jak vlastně partneři, sponzoři slyšejí na brand Mystic Skate Cup? Když si třeba vemeš, dám příklad, že třeba Maxe, že jo, ten má nějaký partnerství habanec s Toyotou, že jo, nebo s nějakýma i takovýhlema neskateovýma firmama, jak třeba zkoušíte oslovovat i takovýhle lidi, nebo spíše nejdřív Hele, uh, my oslovujeme uh, primárně ty, o kterých víme, že je to baví. Mm -hmm. A to je dlouhodobě, to je plzeňský prazdroj, pár let to byl excelent, protože si vymysleli tuhle značku pro mladí, ale to už prostě jakoby nechali běžet, jak to je, už do toho uh, prostě neinvestují, takže jsme se vrátili, nebo oni se vrátili, že chtějí od nás propagovat uh, značku pro urkola, což já jsem rád, protože na světě neexistuje lepší produkt než Pilsner Urquell. Malá vláha. Ano, ano. Ane, anebo čepovaný u nás, nebyste... na stále, nebo v lokále. Ale <laughs> uh, ale, uh, třeba když řeknu, tady v České republice prostě, uh, my už neděláme tu distribuci, dneska ji dělá, uh, dělá uh, uh, Zdeněk Leflman, uh, s Martinem a ty prostě sponzorují Mystic Up, nebo jsou partneři Mystic Upu, ale tam neexistuje, že bych já jim vůbec mohl říct, aby mi dali ty peníze, co nám dával Volkom tenkrát. A prostě je to řádově mezi 100 až 200 tisíci a stejně tak je to etnís. To jsou dvě ty české distribuce. Ale když se bavím s klukama, a já si to pamatuju sám, prostě mě Volkom, nesponzoroval ty peníze, o kterých jsem mluvil, ten 1,5 milionu, což nám dávali asi pět let po sobě, pak mnoho let, protože už to neměl Richard Woolcott s Takrem Holem, zakladatelé prostě z roku 91, mý dobrý kamarádi, prodali to, měla to firma prostě, která si koupila třeba Pumu, nebo měli Yves Saint Laurent, Uh, nějaký prostě další uh, parfémy, uh, uh, drahé značky šampaňských a tak, tak ty to nakonec si zase prodali uh, nějakému americkému fondu, takže už je to trošku lepší. Ale tyhle ty firmy už sponzorují nebo uh, investují pouze do svých vlastních závodů. A uh, vy si pamatujete, že třeba jsme dělali Walt in the Parks yeah. závody. To byl jejich projekt, ale ty národní distributoři to museli zaplatit, oni na to jenom přispěli nebo Peanut Butter and the Real Gem, jo? nebo hodně e, prostě investují do vlastních týmů, e, třeba Etný. teď vím, že e, 20. 9. září, ne, prv, pardon, 1. září, 1. září v pátek, to se ještě nejde do školy, e, přijedou prostě Chris Jocelyn a, a jeho tým, tady budou jezdit na Stalinu a pak chvilku na Štvanici. – Tady bude Chris no, Jocelyn. No jasně ale v rámci jejich tur, která bude probíhat v České, a v České republice a v Polsku a jedou prostě točit video na 14 dnů. A ty místní distribuce ještě musí velký, velkou část toho pokryt, protože jsou jich distributoři a mají nějaký budget. Tak třeba nám dají 150 tisíc, ale ještě další třeba 100 tisíc utratí za tenhle projekt. Takže tyhle si některé firmy na to tady slyší, ale třeba... Když jsme se o tom bavili, já nevím, s Nikem, tak prostě Nike si jede svou cestou. Nike jenom vlastně se vlomil do skateboardingu, udělal si svůj brand Nike SB, jo, a nakoupil si ty nejlepší skejťáky, ty svázal smlouvama, protože jim dal prostě, jen třeba milion dolarů ročně, ale musel jim ho podepsat, my jsme na prvním místě a tvůj roční kalendář bude podle nás. Ale prostě jenom chci říct, že, že, že už to není jako dřív. Ty firmy, ty brandy si dělají vlastní cílenou reklamu. Mm -hmm. jo? Takže já musím, třeba Red Bull je další náš dlouholetý partner, ale Red Bull je značka, která celosvětově dneska, oni už snad podporují i fotbal, hokej. To, to, když jsme začínali s nimi, a Jo, ale to mi nevadí, to je dobrý. Tak, uh, tak mají svý sen dva formule a víc No, no, tak vyhrávají v té formule. Ne? No, je, ne, teďka nejvzdělej, no. To, no to je ten Verstappen je nejvíc jako, no. ten to jako. no. vyhrává dlouho, dlouho no. ten překonáš Šumachra, no. podle mě. Tak takových firm je na světě málo, že já si myslím, že Red Bull je jediná jako firma, která opravdu ale tu plechovku vyrobí třeba za tři koruny a prodávají do té distribuce jen, za 20, prostě kut, jako takže 10. Maj, 10. oni mají maj největší jako markup jako hmm. na tom vlastně výrobku, ale fakt dávají naspátek, tedy no. teda přerušili ten, nebo skončili ten Red Bull Air Race, ale to jsou miliardy jakoby dolarů nebo jaký chceš měny. Takže ty nám třeba ten dlouholetý partner Misty a jsme hrozně rádi, že to s náma dělá a baví je to, ale oslovovat nějakou Toyotu nebo tak, to je prostě dost těžký, protože oni by nás svázali. Kdyby nám dali třeba oni ty dvě Mega, tak <těk> uh, uh, oni by nás tak svázali, že by to nebyl už ten svobodný Mystic Cup ale připravuju nabídku prostě pro nějaký automobilky, konkrétně prostě přemýšlím a máme nějaký jako rozhovory s agenturou, která prostě dělá PR a prostě promo pro Škodovku, že bychom připravili jim prostě jako dobrou nabídku ale budu se snažit tak, aby nás to ne... Přesně, normálně Gabriel a Ne, já bych chtěl, aby, aby, stála, aby stála. ne, s tím na koci, dělám, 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 jak teďka jsou tak by to byl mystik. Ne, já bych chtěl, aby dali normálně fakt jako funkčního Eniaka, který by tam no. Najel a dal by nám ho na zničení jako do skateparku. Že by ho v ne, to byla podle mě nejlepší. A úplně na něm se nic nedá Ale dá prostě, tam si bongnou ty vole, přes něj. Tybo, jo, tu střechu je, zdemolujou. Je vlastně. takový je, na, na je. hovno, X6. Klo. Tak, nebudeš Ale tak ty nás... nejlepší skejťáci, co ty chceš, ty si s tím poradí, ty ho zničej. Buduš ne, jim. spíš je jako by karoka nebo kamika, to je taková jako krabice, ty jo. No. Nebo romstra. Ježiš, to je romstr, ty vole, <laughs> ten von, ty vole. Výborná to je romstr. Ty, prostě. ty krávo. To jsem měl já, ty vole. Růstr, nebo já jsem tomu říkal romstr. Ty krávo. A jak se říká i je, ty mu. To by bylo taky dobré. By ty na <laughs> ně, ty, ty vole. <laughs> ty je ty Romster, dobře, tak Škodovka na tohle určitě uslyší. Prosím tě ještě, aby tady Petr věděl, jestli se má přihlásit, o kolik se letos pojede price Money. <laughs> no. <laughs> <laughs> pojede se o 33 tisíc doláčů, Peťo. Wow. Pojď na to, nadrž to, máš nadrž to tři týdny a exactly. má je to zabít, jo. Ty vole, třeba přijde štěstí jako ten. K. Mimochodem ta doba, o který jsem mluvil, vlastně byla tak dobrá, že on v té době si to pamatuje, protože on se dostal do evropského volkom týmu a ty si s nima zažil skvělý let, ale... Ne? Jako ne, nemyslím tím, že by si měl jakoby bedny hadrů, ale že tě brá... mi posílili hezký věci. Ale to je jasný, tak volkom no. nedělá hnusný věci, no, že, že? že ty, se to, tři to, tři to, bylo čískoval, brem, to Ale... Bylo. Ale oni tě brali přece sebou, že jo, prostě jste jo. jezdili a. Vzali, vždycky mě brali takhle, když bylo přesně květen, tak mě vzali a jel jsem do Marseille. Z Marseille jsem měl do na druhou stranu do, Mont, do Montpellier. Montpellier. Nebo, no. Do Montpellier a tam jsem vlastně s nimi byl přes měsíc. A tam jsem cestoval, že jsem byl Montpellier, pak jsem jel Biarritz, Biarritz, Victoria, a tam jsem byl s Javierem, s Alain Gor, víš, prý, Alainem víš, s ty... S Alainem přesně. Takže si myslím, no, A to byla užil. ta dobrá doba. Jo, právě. Přesně. No. Tak aby jsme uzavřeli tuhle 2023. Ještě mi řekni, tohle se bude vysílat v pátek před Mystikem, týden před Mystikem na heru heru a pak ve středu dva dny před Mystikem na YouTube. Tak a co vyšli, to je Hero Hero? To je tam to je placená platforma. Aha. Libovka. Ty to zaplatíš? Nebo lidi to lidi zaplatí? Lidi to zaplatí, aby se mohli koukat tady na prodloužený verze, který si za chvilku budeme natáčet. Ale to znamená, že to koupí jenom tak sto lidí, ne? To ti pak řeknu, teďka máme třeba 300 lidí. Ty krávo, tak jestli z těch 300 přijde aspoň 10 na městek, to bude skvělý. Spíš mi jde o to, kde můžou koupit, jako od té středy, jako nemají lístek, taková situace, kde ho můžou koupit, co je to bude stát a Mají s sebou nosit zbraně, nebo co je všechno zakázáno nosit na Mystic Cup? Můžou, protože když bude vedro, tak si můžou vzít takové ty stříkačky, jako se, to je v pohodě. Kde <laughs> tomu říkáš stříkačky? Jo, no zase tam bude, mimochodem, když o tomhle se bavíme, já se dostanu k těm cenám a lístkům, ale ještě tam bude ta atrakce, ten skimboarding, to mě baví, když je vedro. Takže když bude vedro, tak si vezměte plavky. To ta placka, no, a placka jak se kropí, 20 ten... metrů, 5 centiáků vody v takovém bazénu, a si můžete házet prostě jako skimboardy a, a dávat si s felama a nějaký kontestík. Jako. A bude to do do rána, protože si myslím, že tam pak pár adeptů ví, tam bude chill zóna zase tam vzadu. No, tam, tam bude normální relax, relax no, s velkým je. stagem a foodcart food a, a taky něco tam bude s grafity a bude tam nějaký stříhání a Stanley bude tetovat a, a takovéhle věci a budou tam bary a stánky skateový a, a takovýhle a fing, fingerboardy, chtěl jsem říct fingerboardy, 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 middle fingerboard. No, a, a to je ta kopie, že jo, jakoby To mi teďka říkala jedna Švédka a švédka, mi říká, ano, já nezdím, já řík, ty, ty jezdíš na skateu? A my říkám, no, no, a já tak jezdím na skateu. A my říkám, a fingerboard. Já, Fingerboard. Je, no, no to se takhle u tebe. Kde, kde si podá? Zám z letní, taky malujeme. No. Takže ty lístky si uh, můžou koupit na go mm -hmm. Já si myslím, že teď stojí 1200. Na všechny tři dny? Na všechny tři dny. Ale pak na mísibou stá 16, takže furt lidi můžou ušetřit 4 kilo. K tomu chci říct, že jsme zdražili asi o stovku oproti loňsku. A když jsme si koukli na ceny jako festivalů, včetně. Či... To stojí 2,5, ne všechno? No, nebo třeba 3,5. půl. Jo. A nebo třeba jako Lenditro, tak to stojí 5,5 na <laughs> no, tři dny. A, ne, jako, no. a to tě pustí jenom do takový ne extra dobrý zóny, když se chceš dostat takový, to, aby se byl přímo u toho stage, tam si dal stan a tohle, že to stojí třeba 8 kalířů. Jako ne, nesmysl. My, my, to. Jsme, my jsme vlastně nejlevnější nejle nejle festiák, jo. Takže to jenom palta Hovno. <laughs> ne, to ne, se, ne. Se, ale i třeba že? Tak jako na festiákách stojí prý plzeň 75 korun. A to ještě dělají. A to ještě dělají. A to ještě dělají. A to my vůbec nemáme. Na 4, 3, takže 49 jako... budete mít vodu. My budeme mít vodu, já nevím, třeba já nevím, za 35. Jako. Hmm. Prostě co, jako. Teď ta voda stojí asi 8 korun musíme být nenažraný, že jo. No a já nevím, Plzeň, protože to zdražili oni, pozor, Plzeň je drahá, to bude stát 65, jo sorry, no ale je, furt ne 75. Takže těm lístkům někde jsem četl, že se dají koupit samotné lístky na koncert, nebo? Jo, dají se koupit na, myslím si, že už to prodáme i na tom go-outu, na ty koncerty, že to taky jakoby výrazně levnější, než to bude stát potom, protože třeba na neděli na místě podle mě bude stát litr. Na jeden den. I s tím jed... koncertem, ale. No jasně. jasně. No ale na něj potom na Smeka večer, to je, že tam začneme pouštět ve 8 večer, například na Smeka bude stát 5 kilo. Uh -huh. jo? takže když si dneska někdo koupí za 12 kilo na Sikov Itol, na Smith and Wesson, na Smeka a na Super Skateboarding třídení za, za 12, tak prostě je to nejlepší, co může udělat teď. Tak to je. Jdeš na Mystica? Jasně. Dá ti to máš vstup. Nebo budeš platit. Koupíš Ty si jde. za 12 na go auto. že ne, jsi není blbej. <laughs> ne, neodpovídám <laughs> na to <na> otázku. <laughs> Dobře, tak teďka našel jsem dost starých videí z Mysticapů. Začneme u toho prvního, je to sice těsná kvalita. Má asi dvě minuty. Ale samozřejmě jsem říct, že kdybych měl lovit, tak to samozřejmě koupím. <laughs> tak, tak pustíme si Mysticap 94, je to strašná kvalita. Tome, tohle byl první mystika nebo druhý? 94. -ka. Ale tohle. Stavl... Tohle byl první, byl... viď? Hmm, Člověče, já si myslím, že. Tohle byl první, ne? Tohle je asi první člověk, je... to, totiž to stavil ten důstav, to ještě my jsme nestavili překážky. Hmm. A nebo možná je to druhý, protože na tom prvním se nám to přece rozlámalo všechno nejsou tyhle překážky přenesený z fučíkárny? Mm, mm. Ty vole, makumba viděl jsem. Na to. to byl Ed Templeton, který no, dělal no, to indii. No tohle je Pepa Tupí. To je Pepíček náš, to, je zna, to byl náš hvězdný tým přece tenkrát. A tohle to je, počkej, jak se on jmenoval tenhle tým? Tohle je Gershon Moseley, ne, Ano, Gershon Moseley, ten černoušek. To nejsem já, nebudu <laughs> V tomhle tričku tam bys nejel, ale to byl, jo. Tohle je David Horvát. Jo, to je David. Ale přijde mi úplný úležitost, že to točila Prima. Já taky, to jsem se pak chtěl zeptat, po dalších ročníků to točila to, to, to je Šáza tohle. Byla? To byl Bull ne moje terina, ale Šáza, byla teda, to byla ségra šá. Tak co je to první nebo druhý v ročník? První ne, já ne. to furt koukám, ty jo. Já si tohle pamatuju jako první, ty jo. Přitom je tam... Tete, Omar Hassan. Omar Hassan, jo, ale, šá se budu dávat, jo. Sorry za ten zvuk, je to hrozná kvalita. Je tady mladý, ty jo. Je mladý, on vej. Pak Argentina trochu. No, Ed, 94. Co tam řekl? Hm? No, to je 94. Ty jsou mláďata. Blý. Ty vadí, to je 30 let. Skoro, ty vole. Hle, a vidíš ty stromy tam? Jak Or, skoro, skoro to je? Přesně ty stromy. Hle, a tohle tam, tohle tam uvidí e, i s tím zvukem, to smícháš, jo? Tady na tom YouTube nemůžu, protože mi to, čor, mi to napíše, že, že nemám práva, ale na tom Hero Hero to uvidí i ze zvukem. Už nemáš práva. No to YouTube ti to prostě, že jo, striktně. I e, když bych ty práva měl já. Toho nemáš už dávno. To je pak hrozný vyřizování. Ale na té placené platformě to uslyší i s nějakým zvukem. To je ten Omar ten jako úplně bomba serku. Ta pyramida vypadá, že to je opravdu pyramida. Tohle byla nejhorší, ale pyramida, co kdy existovala no na světě. Jak neměla no ještě ty nájezdy dole. No. Tak to ta byla fakt strašná. Ale takovýhle ty prostě byly, o toto víc bylo ro, všechno. Jako, no to bylo drsnější, jestli. Teď to všechno staví. Jako jak... myslíš, že takhle vypadá ještě třeba v této době, že nějaký město v Čechách postaví skatepark a vypadá takhle? Ale jako byl v jsem ve městě. V Kamboči někde. Počkej, já jsem třeba projížděl, uh, jak se to jmenovalo to město Sekrat, tak jak tady celý jako v a bylo tam takovýhle podobný skatepark takhle, že tam prostě byl bank, plošinka, schody, takhle s tím rejmem, jo, jo, jo. maličkým. Třeba rádius do ničeho. Ale no. tam je ale nova. Je je právě, primě, nevím, co nevím. to je za blbost. Nevím. Tohle, je, tohle jsem stáhnul z YouTube. Eh, to může být prima, když to dělala nova. Taky to, to nechápu. To, nezjistí, to nezjistíme, že ne? To asi ne. Hele, a ty tam to budeš pouštět takhle dlouhý? Kde? No, no e... my tam jsme vidět, jak si povídáme. To je takhle tady, to ve oknu pod náma. Je takhle. To není jenom to video. My tam jsme to že... normálně vidět. Jo, tamhle v tom v okně. Jako ano, až, takhle přes to, to, kulatý logo je prostě televizor. Počkej, to sválně udělá. Tak tohle to to zabilo. Olíčko prostě no, přes, ne, přes, strašnou pyramidu. Jo. Tomek, kdo vymyslel název Mystic Skate Cup? No nikdo, tak když jsme se jmenovali Mystic, ty jo. No tak kdo vymyslel Mystic? No já. To. A jak tě napadl Mystic? Tak, je největší mystika tyho, na světě. Tyho, už je jako mystika. Už, už od doby, tyjo, když jsem přijel John Dee z Anglie, tyjo, vařit zlato. Ale <laughs> <laughs> <Zabil. laughs> ty jsi dělal před první mystikapem nějaký takovýhle podobný akce pro lidi? Nebo tohle byla tvoje první? Tohle to byla první, člověče, Zvíš, by protože, protože my jsme... Vlastně od roku 93 ve Štěpánský, jak jsme začali vozit ty, už předtím jsme vozili do Mystic Sports, jo? Hmm. což jsem měl ještě s bráchou, ale tam byly přece i nějaký kola takový, ale od roku 93 byla Štěpánská a přišlo nám to úplně normální jako dělat závody, jako když děláš distribuci, že jo. Yes. Takže takhle si k tomu prostě no, přišel. To je, jako, jak se tomu říká, no, přirozeně. No to je super. <laughs> že jsme Až... si řekl, ale pozveme sem nějaký týpky prostě ze, ze států. No to bylo u těch firm, o jak těch jsem firm. tam jezdil yes. za tou mámou, pak jsem jezdil do té Kalifornie, tam jsem u nich různě spal. A prostě jsem jim řekl, jako, že chci udělat ty závody, jestli jsem pošlo, mi řekl, vlastně. Už se neřešilo. Protože fakt v té době e, měli prachy. Ty skatey se vyráběly v Americe. Hmm. E, těch značek bylo míň. Skatey se neprodávaly v Decathlonu a v Intersportu. Rozumíme si, to byla jiná doba, to bylo skvělý, To bylo pure, jako. A když to dělal takovýhle, ty se chtěl něco zeptat, nechtěl? Ne, ne. Když to, dělal to. takovýhle malý, už, už si jako přemýšlel, že to bude jednou takhle velký? E, vůbec ne. to bych musel jasno vidět. Ale, ne, tak někdo si městek. dělá takový ty business plány, ale to uděláme takhle, příští rok bude prize jednou tak velký, do, dovalíme víc nebo a. to spíš bylo na pankáče vždycky jako pořádaný. Takhle, já když jsem byl jako tady malý za toho socana a jezdili jsme prostě ten strahov z kopce dolů, hmm. A občas se k nám dostaly nějaký fotky, krá byly ještě černobílý časáky dokonce. A tak jsme viděli nějaký závody prostě v Kalifornii, že jo, prostě někde tamhle na Seal Beach prostě a, a, Long Beach a tam se jezdili. A, a pak vlastně o tom natočili, že jo, ten film skvělý, na který Klára už koukala asi šestkrát, vždycky úplně okay. umírám. No ten jak se to jmenuje. Ale prostě. to legendy z No, legendy z Dactaunu. A viděla to mid 90s? Ten. to ještě nevěděl. To jí vůbec jí bude ta, zajímat, ta, že koukáme to je daleko lepší. Tak to jí bude zajímat. Ne, to jasný, nejví. Já jsem si ale... koukal na hýta. Ale já jsem měl nějakou představu, jakoby, jak to tam asi jako vypadalo. A takže jsem měl určitou představu, ale tím, že to bylo úspěšné, každý rok jsme mohli to zvětšit, na tomhle z tom prvním kolik bylo, to jo, asi čtyři skejťáci, ne? Jako americký. No, no. no a na tom druhém, e, to, jestli to tady někde máš, tak podle mě jich tam bylo třeba už deset, a takhle se to zvětšovalo. A e, hlavně mě podporovaly ty firmy Vance a Volcom, takže jsme, a najednou se jim to začalo líbit. V Evropě byl obří závod, že jo, prostě Minster, ale ten byl v Hale. On no, se nesměl ochlastat, kouřit, děláci byli oddělený. Prostě úplně normální, jakoby typická evropská prostě trapárna. Jo. A já jsem to chtěl udělat, aby a hlavně prostě to... ty a lidi, aby byli dohromady, co, což strašný. je do dneška. Jo. A spousta těch závodů do dneška jsou fakt oddělený, že se vůbec nestřetnou, odjedou si to, sežerou burgera prostě. mají taky oddělený to jídlo, to jsem slyšel. No jasně. A Vůbec se ne nedostanou k lidem a odjedou na hotel a druhý den prostě odletějí někam. Tak to prostě jo, bylo takže, i v tom minstru. No tam... Já jsem si myslel, že takhle a oni mi pak říkali, jak je to možné, že takhle děláš. Já jsem jim to říkal, já jsem myslel, že v Americe to takhle dřív bylo a oni říkali, jo bylo, ale to byly ty začátky, Jasně. když se ještě neplatilo vstupný. Jo, nakonec to občas jakoby vyklidila policie, že jo? Jo, jo, jo. jo, kde prostě pak jezdili třeba na hatý a tak, nebo kde se jako servali jako ty dva týmy, že jo, a, a kde dělali různé další věci. Takže mi to takhle přišlo normálka. A v tomhle jsem měl tu vizi, ale že to bude takhle velký, to jsem nemohl vědět, prostě to ne, netušíš. To je podle toho, jak každý rok uděláš jestli zkrachuješ, protože jeden rok mi třeba napršelo, jsme neměli střechu a jsem prodělal 800 tisíc a to byl strašný zásad. To bylo 98, víc. K tomu no, se dostaneme, k tomu roku, to tam všechno pamatuju, mám... Co to bylo za rok, jak se, jak to bylo, se, jak to bylo v té rampe, vlastně. No, no se jen vevnitř, ale to byla teda nejlepší minirampa. Jo, to, jsem co tam, vevnitř. to tam mám taky, taky puštěný. A máš tam záběry z toho? Tak to je dobrý to chci vidět. Nikdy Takže zapadě, tohle je to je tam ro... <laughs> je Mike Valeli, myslím, jako strašně. A Ali a Ben Valleley. Margera. No, to, ty to, to, tam přijeli do, spolu tyhle, dva, no. no. to nejvíc. To, to, <laughs> ben Margera, Ale to, si bulala. všechno pustíme. <laughs> Takže teďka si pustíme dvě minuty další z roku 1995. Tohle je taky někde stažený z YouTube, jsem našel. Hele, a když se takhle natáčí e, takovýhle dlouhý e, podcast, to jako lidi nechodí jakoby na malou, jako vůbec, jo? Půlce, za chvilku to uděláme, za čtyř hodiny uděláme pauzu. Ale dívek jak si dává, ty, ty toho si pamatuju, tohle fréra. Jo, tenhle Magor, ty Že jo, viď? No jasně, hele, vejci, Phil Shaw. Jake no, poškej, Pops. Jake Kápeš? No poškej, si Kdyby mám... vás napadlo k nějakému tomuhle jménu, jestli s tím máte nějakou historku, tak samozřejmě si o ní můžeme pokecat. ty ve, tohle, to bych mít historku. <laughs> jo, tady jsem viděl, prosím tě, v tomhle videu, Tome, že jste dali černý dřevo a pak tam je strašně vidět, jak si nějakým záběru vytahují furt kolečka, že to je voddíl. Ale ta rampa no, už... je, to, Že to, to, to bylo to, to, úplně na hovno, no, ne? Asi? Ano, ano, to se nějak jako roštípalo úplně. Byly tam díry. Všichni, on měl brusle na sobě. Jo, jo, to je ono, to nám to stavilo, ten duostav a úplně se to pojebalo. a poprvé sen. no, ten přijede zase, ale letos tady bude diktovat jeho syn. fakt, Jeho syn je diktátor jak hovado. Teď už je to úplně mnohem víc našláplejší, viď, a je to jenom o rok, ale. Kolik lidí si to muselo říct, jako, viď? No, je. Potáhli No ale ten černý power byl strašný, klouzal, byl úplně na hovno. Tim Brauč, ten byl brutální. No tam poslední trik má taky jméno tohle, ne, ještě ten druhý. Tohle? Ne, tam bude Jamie Thomas. Cože? Jo, jasně. Tady, ne. Vím, že na této překážce to má, tady tenhle rail se pak odvez na, na si vím, že se na ně Aleš Vondráček zlomil tohle, Ale když se baríte o tom, ale vy, já zažil jste tyhle ty překážky, my? Jo. No jasně, na tom bengu než Jako Chet Thomas, <laughs> na tenhle zeský, rok to bylo poprvé, co se americký skejťák byl záběr ze Stalina ve videu v americkém. Protože tady byl Chet Thomas a přijel na Stalina a udělal tam, myslím, hard flip do grindu nebo něco takového na malým červeným. Počkej, jako, uh, a kdy jako, že skejtuje furt, Chet Thomas? Ne, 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 že vždycky, když my jsme jakoby začínali skejtovat, my, my, když jsme začínali skateovat, tak jsme koukali na americký videa. Vždycky jsme si říkal, že bychom tam hrozně chtěli vidět no. Stalina. Ač je Tomas byl první, kdo měl, myslím, Forvan one, nebo v nějakém takovémhle videu měl záběr Trik. Jo, jo, takhle, takže to už je 20 let. Takže přesně tak. No. Jamie, Tomas, to jsem úplně čuměl, to jsem vůbec nevěděl, že ten frajer tady někdy byl. Ale hlavně viděl že Ten Trik, co udělal. No, van, Ještě mu to tam dali zpomaleně. A kdo, počkej, kdo to stříhal? to, třeba víš to. Hle, podle mě ta, nova. Jasný, ta, ta nová. takže no, ta, takže nová. Ta nová normálně sama od sebe ocenila, že udělal grind varven, <laughs> mě to na, tam dali na, na, tenhle rail, ten se pak přines na Stalina. Přesně, ten byl na Stalina. A to tam skejtu s Alešem dráčkem skateju a najednou vidím, jak on upadne, vstává. Má takhle ruku do zetka, ty vole, prostě. <laughs> a říká, <laughs> co má dělat? Tak, já myslel, že, že vomdlím hnedka, protože já vždycky, když tohle, tak je mi úplně zlé. Já říkám, musíš na František, ty vole, to prostě v to nemůžu ani dívat, promiň, ty vole. A, si a tam do, tam do, došel jsi tam pěšky? Jo, někdo ho tam vzal, jako, že, že, že došel. Ale ty, Pro ty... tebe bys musel zavolat vrtulník. No ty, <laughs> ty, jako tady, tu, tenhle raj byl nejhorší na světě, vůbec nechápu. No, mě, když jsi ho... se trefil přesně na treky, tak jako se ti nic No to stalo. je dobrý, tak tramvaj, jo, ale no. jestli ne, tak to jsi úplně v hadru tohle Jamie Thomas, prostě úplně tohle to bylo na. Jak jsem dostal Chrisy e se na Jamieho Thomasa, to si s ním jako osobně mluvil, nebo s tou vyskytějáci mezi sebou? já si, ne, já si myslím, sebou, že to už bylo to, to me, to mezi sebou, ale to byly ze San Francisca. Uh, tam byl to Machine, adrenalin a Tink. Ale on tenhle jo. Jamie Thomas no. at, at, ten a ten byl A, počkej, a já jsem znal jejich tým manažera v té době. Hmm. A to byl prostě Saša Steinhorst, který před dvouma rokama umřel, a který jsem pak jezdil a dělal vlastně Uh, jako ten scoring dělal head judge a to byl jejich tým manažer. Má řekl, jedete na Mystica, protože toho jsem znal. Jo, ten jasný. mi totiž na začátku mi prodával ty skatey. Jo, on, jo, no, no, on normálně jako se staral o mezinárodní jako obchod. Distribuci, tak. takže. To je hustý. Tak, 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 naše, jo, ty no, to se no, bavíš no, o těch furách, že to bylo jako v té jedné velké distribuci vlastně, to pink, no, adrenalin, no, to je že to bylo v té. To byla tý. jedna jakoby, jasný. Z, jakoby skupina Parta. značek. Přesně, přesně. jako je Real, a, vlastně, ty má taky pocit Spitfire, Thunder a tak. Že? No a oni pod každou Francis. značkou měli nějakýho zabijáka, prostě nebo dva, tři, a San Francisco v té době bylo silnější než dneska. Hmm. Jo, tam. Celý tyhle první dva ročníky, tam všude, jak jsme se viděli o těch partnerech, bavili, tak tam, kdy všude to měl obrendovaný Coca-Cola, kolik jako v téhle době, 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 tady ještě jsme nedostávali žádné velký peníze. Jestli nám dala Coca-Cola v té době třeba 100 litrů. Plechovek. ne, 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 prachů. Jasně. Ale pozor, to letos nedá jako. To jestli dají třeba v produktech za 100 tisíc, tak budu rád, jenom, že ty produkty je stojí 20 vyrobit. Mm -hmm. jo, když se tenkrát nám dali nějaký prachy, aby jsme měli na to byl vlastně jediný e, velký a pak ještě sušenky Bálsen. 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 <svící> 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 sušenky, to byly jediný dva nějaký sponsory, co jsme měli a pak jsem tam viděl. Jenom skateový firmy, skatejopy, ty no, všude a to Každý dal prostě, já nevím, bůra, prostě desítku a, Ale když jsi si šli, tak největší banner tam měla nová, že no, ti tě, jo? No, ty to jsme tam, tam přivezli. Tě, tě, tě. Oni natáčíme, jak víš, natáčení, co stojí. A já jsem byl rád, že to je v Telce. No, právě. To No, dobrá, tak pustíme si další video. Tady tady ale tady že ještě, no, že to nebyla čt prostě jednička. Že to jako Pak to přesně? Ta, ta ČT1 tenkrát byla rigidní, ne. prostě zastaralá organizace, kde skateboarding byl ne. prostě. To bylo jak pankáči, prostě nějaký. No, ne, ale ne. naprosto jako nekontrolovatelný, nepředvídatelný, jejich <laughs> redaktoři fotbaloví a a házenkářský vůbec jako nevěděli nic o tom, takže to nešlo, když to nová byla soukromá prostě ukazovala všechno, co právě bylo neotřelý a co zbůzovalo prostě nějakou kontroverzi, takže je to bavilo tu novou. Že? Já si pamatuju, jak tam tenkrát, to si vyřezval určitě ty, jak nás poslali prostě do nějakého dobrýho rána, jo. A teď já tam byl, že jo, David Klos, Martin Vichr, no prostě to bylo, ale, to bylo dobrý ráno, že i ten moderátor, jako to byl prostě, všichni byli takovýhle dlebo prostě, a teď oni nám tam řekli, no a, teďka je, ale teďka se to jako odmáčky, a teďka jako jezděte, že jo, a teďka vidím, jak jede, Vichr dělá fíbl, rovnou si dává prostě, jede koza, zkouší 50, na to vůbec se naskakuje, tak tak jako chce vyskočit, ale trefí se těma botama, takhle, ten, ten, a to jsou si tam ještě ty přikážky v tom studiu. A všichni se tam rozsekali. Až na mě, protože já jediný mi to přišel, že nebudu tady dělat nic těžkého, prostě vlastně jenom vyskočím na tu bedínku no, a zase s ní se skočím na zpátek. Prostě, prostě, protože bych tady měl dělat frontside kruky, víš co, nevíc, že to stejně nikdo neví, co to je za trik, že jo. Teď dělám olíčko na toto a ten kdo modrá Ano, přesně. A já neví, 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 Protože neví. tam to by ani jako nesíli natočit. Přes, vůbec Lidi my... by to neviděli. Prostě, když ty si udělal krásný no? prostě easy. Easy prostě vyskočit nahoru, aby věděli, jako, v me, to, jako, můžeš v medu, jako v medu, jako no, v medu. Přesně. No. A jako tam, je škoda, že to někde není, tam není, jako tam je záběr, jak prostě skáče ten klos a to tam ten týpek ani nenatočí, že tam jenom bude já. Tady třeba u těchhle prvních ročníků nebyly vůbec třeba žádný sekuritáci plot a takhle vstup, nebo to už bylo? Ne, tam si to vyřizovali sami všechno, jsme si vyřizovali sami. Ne, myslím, že když tam přišel normální člověk podívat, byl tam nějaký vstup? To tam byl vstup. A to tam byly třeba dva sekuritáci. dneska jich máme asi 26. Hmm. A, a byly tam kapely nějaký, Třeba na to no. ale tady si myslím, že jsme jenom tam pouštili něco jo. z nějakého kazeťáku, jestli teda víš, co to je kazeťák. Jasně, že já z jo. Z já, já jsem měl i Walkmana. Jo, ale jo. kapely začaly až jakoby pozdějiš. A tohle to byl jaký rok, 96? Tohle 5. Pět. Pět. Tak se pojď podívat na 96. 96 už je, ale už to už je jako mňamka. To už je na To už je našla. Mám tady tříminutový minutové sestřih. Ono to video mělo dohromady asi, já nevím, vždycky 8 minut, ale já bychom tady nečuměli měli 8 minut na video. A to už co... nedělala televize. Tohle dělal, tohle právě začala dělat nova. To se tě tady pak na to něco zeptám. Či jak začala dělat nova? Ne, ty to, to předtím. To dělala předtím, před ne? To dělala i předtím, ale pak se tě ještě zeptám něco o, o té výrobě. Tohle třeba nechápu, tohle trochu slumím, ať se slyšíme. Tohle třeba vůbec nechápu, jak mohli skejťáci jezdit na Pražským hradě. Já když jsem to viděl, tak jsem se tam hrozně chtěl jít ty. A myslím, že se to dalo ještě v té době projet na skateu. No my jsme třeba Vilda tam jezdil, jakoby uh, úplně normálně a hlavně my jsme tam nafotili přece motiv pro jeden vizuál na Mystika s Vildou to, tak, Pašem. Jo. Pamatuješ? A, Ta, a já jsi... si pamatuju, když mě vlastně poprvé, že tohle to jsem třeba nepochopil, když co udělal levy z těch schodů? Big spin. Big spin. To je, jo, to je jedno, co to, hustý větnamec, je vič, Ale tady počkej, teďka bude tohle, hele hele hele, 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 ty Anna Kurt Cobaino. Vypadáš zpěvák z Offspring, ty, ty jako, počkej, to jsi s Milošem Kytkou, že no, jo? a s malým Honzíkem, ten už je neboštík. počkej, ty jsi to zrovna v takový poze, stopni to v té lepší poze. jaký, jaká je tam lepší je, poze? Ještě teď. Ty to vole, to netrefil, tý, tam vypadá vlastně úplně nejlíp. Jsem vůbec nevěděl, že máš takovýhle krásný. další tým, je, tým rider. Jo, Honza, víť, jak je v pohodě, ty vole. No tohle jako. Tohle byl úplně neznámý týpek, Rick McCrank, že jo, jak přijel. Všichni se úplně dokázali umřít, když udělal lépy přes pyramidu Benihanu. A on tam přijel, udělal ji na switch a nikdo prostě ani nezatleskal, ty vole. Bych to nepochopili třeba v tu chvíli. Ja, my jsme, já si pamatuju, že já jsem někde stál a furt jsme řešili, a jako dopředu, to není možné, že tohle bylo na Switch. To je za to Cherry Bombs, že jo, v té době, v té době ještě nebyl tak známý. A za šíp. To je možný, jo, to byly boty, nebo co byly sheep? To byly boty. jste taky vozili to mané. ty boty šíp. A my jsme vozili je, je, asi tak třetinu značek, co jsme vozili, už neexistuje ty značky. Hmm. Existuje pořád Black Flies? Jo, ty jsem tam byl, ale furt se zmenšujou, zmenšujou. To nejlepší reklamy no. vůbec. No, tam třeba shift, to byly snowboardy, No jako ale shift. tohle, že? Čím je no, tom? Díky tomuhle člověku bych řekl, že se Mystic Cup stal legendární pro spoustu lidí. Jako. No tak to rozhodně ale on to dával z obou stran, protože no. to zopakoval jakoby, jako rovně i na svý čupák. Jako díky pak, tomuhle člověku bych řekl, že vzrostly prodej kulichů tak o 600%. A hlavně ne? vypadalo spoustu vlasů. a to samozřejmě. <laughs> a taky hodně skejťáků začalo kouřit, protože on pak to v finále <laughs> no, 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 no <laughs> banner staropramen, to si ještě Plzeň neoslovil. To je tohle strašná sérka. Staros... Je super, jak to pojmenovaný, tě. A jak se to jmenuje teď on? No? Úplně stejně, <laughs> no. ale jenom, že to je prostě hustý, že to tam jako dali, jak se to jmenuje. Frontside kickflip 180. Uh, Vítěz. No, to... No, no uh, to Lauren Hill. Prostě to, je dokonalý, Prostěji, to se tě chci u té výroby, tam je napsaný, tam, já jsem tam nenastřihl ty titulky, ale v titulkách je kamera David Ondříček, to je ten David Ondříček, co dělal samotáře. No jasně. Ten ti točil mystika. Ale, ale točil to Saša Šurkala, jeho dvorní kameramán. A David Ondříček to produkoval. On je napsaný v kameramanech, tam jsou tři kameramani a jeden z nich tak je Tak možná Ondříček. byl v té době i za kamerou, ale pak jakoby, kluci nám v nějakém roce třeba 99 hmm. nám natočili takovej mystika, že jsme tam měli prostě jeřáby 35... 16 a 8 mm filmové kamery. Pak jsme měli jednu osmičku, takovou krabici bílou, 500 okýnek za vteřinu. Hmm. Tak věci dělali a natočili z toho, a se stříhali, Lánský, co se stříhal, jsou všechno jako profíci, co dělají celovečeráky nebo světové reklamy. Tak z toho se stříhali dvacítku, kterou jsme pak vysílali v Americe, nebo jsem ji vysílal na SI Show. To je jak uh, se to jmenuje, Surf Industry of America, mm -hmm. kde byly jako skatey, surfy, snowboardy a tak, a v Las Vegas, a tam jsem jim pustil kde bylo asi tisíc lidí na velký plátno tenhle film. Hm. Koukal, ale skoro nemluvil, A když tam bylo, ten záběr, uh, ta se papase, jak dává prostě nějaký kickflip metr a půl prostě, na drampu a takhle se tam jede přes tu obrovskou jakoby plátno, jede kolo skateový, který byl velký jako to plátno a točí se takovou rychlostí. A teď on dochytává toho skate a ty prsty takhle tam jsou v takové rychlosti, jak berou si tu desku, jako Jel ještě to tam protahuje, že jo, než, než se tam vrátí. Tak oni úplně, oni měla zašlit leska a říkali, co to je jako? Říkám, jste za já, jsem, a já, a já, já jsem neviděl, na co se, počkej, já jsem neviděl, na co se ptají. jsem si říkal. To je flip indy. počkej, tak, tak tady v podstatě, stomil Hollywood, na co se mě to ptá, para, para, Paramount Studios. <tějí> klasuvi, <tějí> jo, na co se mě to ptá. A říkám, jak si to udělali, tenhle zpomalený záběr, to jsme nikdy neviděli skateboarding, takhle zpomalený. říkám, na osmičku filmovou kameru a o několik oken, jako? Říkám, 500 okínek. No to je 500. No já myslím, že je to co většině 500 za vteřinu. No, jo. Že je to jako neuvěřitelná rychlost. No teďka ne, jsou ne, rychlejší. Že to, a, a to ne, ale pozor, ale filmovat. ty vole. No, takže oni to mohli zpomalit do toho, že to kolo, který se točí takovou rychlostí, že ho vůbec nevidíš, tak jelo normálně, jako kdyby přistával Orel ty vole Eagle na povrchu měsíce. <laughs> <geografik>, <laughs> Super přírode. No, a, a kdo s tímhle přišel s touhle jako technikou technickou No vlastně, Oni že... právě to začalo bavit a, no, a, a pak to vychytali, že tam se Šurkala normálně. Takže jakoby... jsi to neplatilo, oni jako řekli, my si tady chceme udělat dobrý promo ne. a natáhneme ti sem techniku. Za na mikrofon. Zaplatil jsem, no. jo, promiň, zaplatil jsem jim uh, jenom prostě, aby to nebylo blbý. Vůči těm, od kterých oni si to půčovali ale oni na těch filmech a reklamách jim dávali a tak si jich vážili, ty co jim to, ty firmy, co jim to pronajímali za normální peníze, že jim to dali prostě za, v podstatě za vyskladnění a dopravu, protože to v životě nemohl zaplatit, právě. Ne? protože oni vlastně točili tam dva dny. Vyplácali jsme tenkrát létající čestmír Lukáš Bech, Ví, ví, no, některé, ne, které ne, ne, tam by v dalším videu. No, tak ten měl na to i krám, takže ten mi prodával to za nákupku ty filmy, všechny. Ale on tam měl ještě zbytky, co mu nosili lidi z filmů, nevytočených, a oni použili, protože ten film má třeba 100 metrů, ale někdo mu přinesl třeba 23 metrů, že to nepotřeboval, on to tam takhle měl. A z toho všeho je to je slepili. To, normálně, kdyby točili film, tak se na to vysoro a to do koše, protože s tím hrozná práce to zakládat furt, jo? Ale takhle jsme to sezbírali, měli jsme obří rameno, kde seděl normálně na tom rameni, seděli dva lidi a to jeden kameraman, ten prostě jako kámoš Saša Šurka, ale měl ještě ostřič, já jsem zapomněl jeho jméno, taky výborný kluk, jak jezdil na skateu, a, a ten mu tam ostřil a tyku nad lidma, takhle nad, nad nějakým kornem, tyjo, nebo prostě. Sůbec tam se pak dál v dalších videích ty jo, A z tohohle vzniklo to video, podle mě Mystic skatecap 99, nevím, jestli ho má. tam máš. A to tam uvidíte ty záběry. No, no, tam to je všechno, jenom chci říct, že tyhle videa všechny 96, 97, 98, 99, to nám přiš, přinesí Jarda Kučera. A ty máme u nás na, hero, na hero hero celý nesestřihaný, tady jsem dělal jenom takový nejzajímavější pro mě sestřihy. Ten to má právě, ten to jsem dotáhl, proto to mám i já. Na YouTube něco seženéš, ale buď to v blbý kvalitě nebo nějaký takový jako špatně postřihaný. ale chci trochu k tomu ještě tomu penimu. A víš, co mám doma? Já mám originál ty filmy v takových těch nich bednách, kdybys to nechtěl. Já bych to nechtěl, no. To na, na SD kartě já budu rád, ale no. jako ty vole, tohle je strašný, no. se ta technika změnila. Ale co ten Penny? Ten Penny byl výborný, prostě ten byl svůj. A matujete, jak byl úplně jako trošku jinde? ten je jinde, bych Anglán, jako. Prostě jako anglický gentleman, ty vole. Já když jsem třeba šel slyšel poprvé tak k němu vůbec nešel. Když já jsem si říkal, to bude takový nějaký... výhutně. A to ještě teďka v týdle jako potom, leta, let, třeba jsem se s ním potom seznámil, tak to bylo jako... No ty s ním musíš mít ale ultrahistorky, ne? No, jako všichni jak říká Tomáš, takový gentlemanský v jako v dobrým, v dobrým začátku, v dobrým konci prostě. A tady ale, jsem, ale, ale jako, jako pak byl hustější a hustější a chvilku na chvilku se vyřadil z toho skateboardování. Jo, jak, ale, ale jenom tak lety. jako, že si pronajmu si prostě někde té nahoře, prostě jako na severu Francie si pronajmul nějakou stodolu, tam si postavili rampu a tam jezdil. A, a ona se o něj starala, je ta. že jo. No to je zlatá, to je žena, ne? No, no to není jeho žena, to je Aha, taková jako... přítelkyně. No, dalo by se říct A starší jako, o... než on, ne? Jo, jo, jo. teďka mi úplně vypadlo to jméno, ale přesně... A prostě... o no. tebe se sí starala taky? Ne, mě měla jenom ráda. My... a ty voní? No, ne, taky ne, to ne. <těk> to, to je, to, <těk> <těk> jako po ní jeli úplně všichni, prostě bůh z Argentíny, jako a kost, jako. Jo, tak říkal Argentina, tady minulý se o tebe ty Argentinky staré. Jako fakt, žen, jako jako dobrá. Ty, jako ona se jmenovala, no? ne Helena, něco. Asi, vzpomenu, a teď je ta ale... Argentína Natalí, ta Argentínka, jak se jezdí pár let a pomáhá nám jako s registracemi. Má ty umělé mě... kozy a má toho týpka s tím knírkem toho manžela. Všichni jakoby by jí jako dali, by chtěla, ale ona ho miluje, takový jakoby nevýrazný ten a prostě ona se stará o ten argentinský tým, ta Natálie. No, Víš, to nám tady říkala Argentina. Znáš, pamatuješ si Jirku Švancaru, Argentínu, skejťáka? To On teda bude asi až po tomhle díle, já jsem to tam trochu přehodil, ale ten nám tady říkal, že ty Argentíny, jak jsou krásný, tak oni o tebe hrozně pečují. prostě absolutně, že jsou prostě takový tvý... že jich je víc hlavně, nejsou jsou krásný. Že jich je tam víc to nevím. průměr. To je to samé, jako když přejdeš do Švédska. Počkej, jak víc, Čeho víc? No procentuálních je tam víc. Víc ženských než víc To jsem ve Švédsku, tam jdeš, tam na, jako na diskotéku, která začne v 5, že jo, protože v to končí striktně, přijdeš a je tam třeba osm frajerů, 22 holek. Tak ve Zlíně, Ale jako fakt, ale každá je prostě top modelka, Victoria Secret. Top majitelka maj, <laughs> prostě A teď ty nevíš, co z která běž, že? No. Ale u nás je to přesně obráceně, my jsme jako buzna na země teda. Hmm. No ale buzna taky mi Kante. přijde, že tady dost žen, jako že, ale nechodějí podle mě. Tam, kam chodí skejťáci? <laughs> to ne, právě, že ty myhle po těch skejťácích byl jako blázen, to to, my jsme úplný rockstar pro ně si myslím, jako. ale spíš je to tak jako rozdělím po těch partičkách, ale jejich, asi, asi, nás je, asi nás tady víc než jako. Prostě v tom hmm. Švédsku je třeba o 200 nebo vo, třeba vo. 150 tisíc víc ženských než chlap. No. Uh -huh. Tak v tom, v tom a... Švédsku těch chlapů asi e, jakoby dost se vyvraždilo, jak bojovali se a vikingama a tak, ne? No to taky, to, anebo, anebo a ne, umr, tomuž, nebo, hlavně umr, ne. a nebo umr, se Se si A co ještě ten Penny? Co jsi říkal, že byl No, on přece. Tak si jsi s ním jako majitel mystiku musel prohodit nějakých pár slov. Jo, to jsem se taky chtěl zeptat. To, jako... to mi řekni, jenom, Pnos, že ti toto skáču. Koluje jsem někde slyšel, protože on byl předtím v Prachaticích, že jo, jezdit. A koluje někde nějaká prostě fáma, že tam prostě hůl herák. Byl to on herák? Tak to já, jako bych do něj neřekl. Jo, je, já... Já... To mo... je, je to možný? Ale přede mnou by určitě tohle to nedělal, protože já mu to zakázal. Proste, to je prasečina ale právě já jsem to naznačoval před těmi pěti minutama, že pak se trošku na pár let vypnul, že se nějak vzdálil a to jsem pak přestal jezdit a slyšel jsem, že na tom nebylo dobře a Petr říkal v okrajové, tak jestli je na tom dobře, tak v pohodě, ale jinak s ním to bylo úplně skvělý, ne, protože on byl, on byl no, introvert no. a on nebyl jako některý ty skejťáci, co tam pak kaleli se všema, s holkama u baru. On se prostě vždycky odhulil úplně. Někam hmm. si sednul, pozoroval to, někdy si dal i sluchátka, zavřel se do sebe jo. a prostě jako jaký britský jako styl. Tak já ve 20. No, no ne, tak byl Ubalil to tak... šest, sednul se, jenom se koukal. Já nepil, <laughs> že jo, no, to je úplně to samý. Ale vím, že ona ho třeba, když, jsme, když byl v Barceloně a byli jsme třeba na Magbě a tak, tak hmm. on vždycky, když si třeba jako už, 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 ona ho třeba jako viděla, jak on takhle se třeba jako blíží k nějaký partici, kde se hulili jointy, tak najednou si prostě viděla, jak ona, víš, my se bavíme tohle, někdo tam začal bavit jointa, ona byla třeba na druhé straně, prostě to jako toho náměstí vlastně. A najednou si viděla, jak někdo bavit, a ona už stála takhle za ním. Ale jako nic, víš co, nikdy to nebylo nějaká konfrontace taková, že by jako udělal, ne, to nebo jako, víš co, nic taky o to nedělej, to ne. Ale vždycky tam jako stála a ono jako, no, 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 on smoke. On smoke. smoke. A není dobrý to, tak zejtrám, jo. jako je, ale vlastně on jezdí do tečka, Pořád je skateuje, teď mu udělali novou botu, dokonce. Jsem chtěl říct, že oni mu dělali i boty skate všechno. A kolik mu je teď Petře? A mu bude něco okolo. Padne, ne? No to ne. 45, 640. Já si myslím, že on je 70 třeba druhý ročník, si myslím. Počkej, no, tak on, druhý, tak to moje no, je ne, A on je, ne, on, jo, ha. A on je jako Anglán, kdo, kdo, ho tenkrát jako podporoval, jaký on měl? Firmy? On, měl on, byl vlastně od sponzorů od, od Deadboxu. Jo. Deadbox byl jako první a, a, pak potom flip. se to pak flip hmm. a vlastně z toho flipu on hmm. pak byl v největší největší firmy vlastně ne Vance etnies, Amerika, nebo to ani nebylo bylo van, Vance etnies a ES ne No, a co? A on byl od toho ES, právě. Než to za etnis vlastně, pro ně. A pak měl ES, jasně, no. měl flipy. Pak, on, to jsem slyšel z zase od Raul, že ho chtěli do Volkomu, ale ten ho tam potom nechtěl, takže on vlastně neměl dlouho let no, žádný. protože no, jako proto, byl moc. No. Že byl moc, přesně, že byl, jak říká Tomáš, že byl jako svůj a oni ho tam jako nechtěli v té době, tak jezdil za TSA, že jo. To taky byla nějaká chvilka. Chrániče ten... jako. No to bylo, no to byl ten, ta leta prostě já nevím. Ne, ne, můžu. ne, ty si něco jiného, ty jsou chránče. Jo. Hele, hele, ale koukám, e, tobě tady chybí tvůj nejoblíbenější český skejťák Jirka Hrounek, my máme jeho pro model. Já ji mám nahoře. Máš ji v bytě. Tady, tady by měla vyset, ale těch záběrů. Myslíš, ne, ten a mít bytě nahoře, protože tenhle podcast je takový devadesátkový. Jo, jo, jo. Tak proto to... je tady Béďa. Sice mu to, no. ambasador mu to vydal jakoby později, ale je to prostě takový tenhle trik, myslím ten svičky, který měl na v obálce nějakýho časáku. No, Bé, to je jeho a to, Co to má znamenat? Jo? To já zakrývám, to není vidět. <laughs> <laughs> to je, Lukáš, Hele, já to... <laughs> No dobře, tak jsme v půlce našeho povídání. My si teď tady dáme pauzu. Další pokračování samozřejmě si budeme pouštět další videa až do roku 2006. Najdete na naší placené stránce herohero.co lomeno podcast Skatechop, kde si i dál budeme pouštět, jak jsem říkal, tyhle videa a zase se dozvíte spoustu zajímavých věcí, co jste třeba ještě nevěděli. Díky moc, že nás sledujete tady na YouTube. Mějte se zatím mysticky. A tady Tomáš s celým jeho týmem vás rád uvidí na letošním ročníku, takže doražte. Díky, čau. Ahoj. Ahoj. Zítra si jdu obarvit má hlavu. Podle mě tam bylo třeba tak 120 lidí. Proč už vůbec není ve rampa? Ten bowl sice je celoroční, ale je tam kosa. Je Mystic teďka ještě součástí světového poháru? To fíčko pro ně je 800 tisíc dolarů. A co říkáš na ten koncept toho, jak to dělají v tom Dánsku? Takový svátek skateboardingu, kalení. Že by se to sem hodilo, si myslím, do té Prahy. Tak. Já jsem z toho blil jako. Koho napadla ta šílená zelená barva? Moc kachních vajec nebo zeleň kachních vajec. Kdo jsem dostal ty Brazilce? Mezi ním a postelí byla Bibiana Dropová. I ten, kdyby ti dal facku, a tě hlava. Jo, kamila. Ale tak jako tak jsem vyhrál dobrý peníze tam. Já jsem primátor, to je všechno na mojí hlavu. A to zimí, to zimní. Kdybyste to chtěli prodat, to prodejte. Šábnem se.